hurá. Prvního hosta máme za sebou, možná to zní to hurá trošku jinak, než by se zdálo, ale já to myslím dobře, protože teď se nám představí další bojoví psi, o kterých se teda říká, že jsou bojoví. Oni tak úplně bojoví určitě nebudou. A s nimi přichází pan Karel Pěnka. Hezký dobrý večer, pojďte za náma. Tak vy jste tady dva, vy tady máte na nás kamaráda. Dobrý večer. Tak musíme představit taky kamaráda kolegu. Kamarád Petr Šmerák. Petr Šmerák. Tak pojďte si za náma sednout, když bude chtít mluvit, samozřejmě dáme mu mikrofon, holky. Pojďte tady za náma. Jsem blíž. Tak teď mi řekněte, to jsou bulteriéři. Bulteriéři. A ono se říká, že tady ty pejsci, když už je člověk potká, tak se jich zase bojí. Jako já navazuju samozřejmě na to, co už jsme tady říkali se Zuzkou. Ale teda vypadá to, že tady ty pejsci vůbec nejsou zlobiví. Ty vůbec nejsou zlobiví. V zemi původu jsou jako společenský plemeno. Jo? A u nás jsou jako společenský a lovecký plemeno. Jasně, společenský a lovecký plemeno. Teď mi řekněte, co mají teda společného s tím, že se o nich říká, že jsou bojoví. Kdysi dávno byly používaný k zápasům s velkýma zvířatama. S bejkama, s selvama, s medvědama. Ty doby už jsou dávno pryč, jo. Jasně. Tak kdo to nějak vyhrál? Jak kdy, no. Nikdo. Většinou se ti psi právě odtáhli od těch zvířat. A proto bulteriér musí mít základní vlastnost, že musí být přivětivý k člověku. To znamená, nikdo si nemohl dovolit při těch zápasech, aby ten bulteriér ho napadl. To je pravda, to je pravda, to je podstatná informace. Teď mi řekněte, když už jsme u té povahy, je jasný i našemu divákovi, že tento pes je vlastně naprosto neškodný. Ve chvíli, kdy je asi dobře vychovaný, může být člověku nebezpečný? Ve své podstatě bulteriér je přivětivý k lidem. Uh-huh. To bylo po generace v něm pěstovaný. Uh-huh. A jsou výjimky samozřejmě, že? A když se bulteriér dostane, takovej cholerik bulteriér, výjimečnej teda, když se dostane do ruky nějakému choleriku člověku, nebo člověku, který si tím vyrovnává svoje komplexy, že jo, že chce mít silnýho psa, zlýho, tak z něj tu bestii dokáže udělat. Přesně, ale to můžeme udělat i ze zevčíka, no, že jo. Přesně tak. A i z ratlíka nějakýho malinkýho. Prosím vás, proč mají takový ty nosy, proč jsou zahnutý? Aho. Takový jako, no, jak lidi říkají prasečí, ale ono to není pravda, ale oni to takhle říkají. Tomu se říká klabonos, jo? No, klabonos. Klabonos, no. Bylo to vypěstovaný z toho důvodu, právě k zápasům s těma velkýma zvířatama, aby ten bulteriér měl co největší stisk, jo, tak to je právě ta velká páka, jo. A mě tady váš kolega říkal před natáčením, že je to tak, že když teda zápasili s těmi zvířaty, tak aby se jim nemohli jako zachytit někde ty zuby, tak on jim vlastně to by sklouznul dolů po tom čumáku. Kdysi, no. Hele, evidentně se jí líbí náš kameraman Nikita. Nebo kamera. Kamera se jí nelíbí. Vidí kameru. Nechte to. Poprvé v životě asi, že jo, takhle veliká. Ale ona se totiž Nikita. Mluví, že ta kamera udělá něco tomu kameramanu. Aha, tomu rozumím. Nikita, nech to. To se zase já bych chtěl ještě podotknout, že jak vidíte, nejde o plemeno bojové, nýbrž válečné. Psi se nebojí, ale nýbrž válí. Ano, to je pravda. To je pravda. Hele, ale přesto všechno mě by zajímalo, jestli se tady s těma pejskama chodí na výstavy. Na výstava se s něma chodí. Jak Československo teda je členem FCI, že jo? Mm-hmm. A bulteriér je uznaný plemeno FCI. Jasně. A teď mi řekněte, samozřejmě my k tomu dojdeme, ale proč pitbull teriér, který je vlastně taky tak říkající jejich kamarád, tak proč není uznaný? Pitbull teriér, tam se spíš hledělo na ten výkon, že? Pitbull teriér je skoro každý jiný, jo? Jasně. To znamená, že tady tyto pejsci už mají svůj standard. Je to tak, že bull teriér a pitbull mají stejného předka. Mm-hmm. Rozdíl je v tom, že ten předek, anglického bulteriéra zůstal v Anglii, kde ta plemenitba se spíše odehrávala ve smyslu výborné povahy. Kdežto pitbull
se dostal do Ameriky, kde byl vlastně používán jako univerzální pes a později k bojům ze psy. Pit znamená jáma, jo? Čili ty arény byly vlastně vykopány a tam ty psi bojovali. Čili tam ta izolovanost té populace, že jo, způsobila, že tedy vypadají úplně jinak a snad se i chovají jinak. Jasně, no tak to, že se chovají jinak, o tom svědčí i tady ti dva návštěvníci našich miláčků. Nikito! Často všechno, řekněte mi, co baští takovej pejsek? Jsou to psi, který baští normálně granula, nebo jsou to psi, který preferují maso? Když jsou dobrý granule, jako čikopí nebo bož, jo, tak... Granule? No. Je to, nechce. Na krmení je to pes jako každý jiný, si myslím, že některý jsou vybíravý. Ty granule? Jsou výborný. Jsou výborný, dobře, já si ji nechám na doma. Jsou taky, to jsou taky ňamky jenom, jo, za odměnu. Ale voní teda, voní. No. Když máte víc, jo? Já vám dám ještě jednu pro psy, jo? Tak to jste teda je moc nepotěšil, protože ti moji čtyři psy teda budou smutní. Tak pozor, mě spadla granule, mě spadla večeře. Holky, jsou to holky? No, holky. Pojďte sem, kaž si. No, jinak bulteriér je takový sportovní pes, jako jo, je vděčný za každý pohyb a za každý prostě dovádění. A vy jste taky vděčný za každý pohyb, když teda s ním musíte běhat? No sám. Já jsem hajnej, takže se mnou jsou pořád v lese skoro. Když jsou s váma v lese, řekněte mi, jak je to právě s takovým tím pronásledováním zvěře. Nevadí jim ty pachy zvířat, nejdou za nima? Ne. Vůbec. Já se snažím, vedu je k tomu teda, aby si všímali jenom černý zvěře, protože je používám na dosled a na dohledávku, postřelený černý zvěře. A jinak srnčí může vyběhnout 5 metrů před ním, že ano. Ani jenom se podívá. Podívá se. Baž, hele, to je normálně lenok, normálně, to se tady líbí v miláčcích. Taková je i doma? Tak. Fakt? Nejradši u televize na klíně a takhle hladit na bříšku. Takhle to vypadá u vás doma? U pěnku, ano. Takhle se spí u vás doma u pěnku. Mhm, to je docela slušný. Takhle se podíváme, jak to vypadá ve sněhu. To je asi zrovna před Vánocema, že jo? To jste si chystali večeři. Ano. Teďka vezmeme další barevnou. Tak ty, jo, těch tady máme. To jsou miminka. To jsou miminka. To jsou štěňátka. Takhle vypadají štěňátka, přátelé. Kolik vůbec bulteriéři mají štěňátek nejvíc? Když se většinou narodí? Tak 6 až 8 štěňat. No. A tady toto vypadá, že mezi sebou kamarádí i jiná plemena, jiné rasy psů. Ano. To je, protože bulteriér ve své podstatě není příliš hlasitej. Se říká jako hlasitej pes, když neštěká, tak není hlasitej. Ano. Jasně. To zvěří. A je hlídač? A ne. Takže k tomu ten border terrier, jo, to je ten fousatej psík malej. Ježiš, a když třeba je zvěř ještě živá, postřelená, jo, tak bull terrier ji zadrží a tenhle ten border terrier štěká okolo. A aha, takže dělají tým vlastně. Tak, spolupráce. A teďka mi řekněte, co u nich dělá to divoký prasa. To je jejich kamarád, nebo to už je? To je trafený? Dohledaný prase. Dohledaný prase. Ano, zhaslí už. Pánové, já vám poděkuju. Vy samozřejmě zůstanete s náma, protože, respektive s námi, v miláčcích, protože my si přivítáme ještě jednoho hosta, kterého tady máme, a potom se budeme taky věnovat.